Dámy a pánové, krásný podvečer. Vítáme vás všechny na jednom z nejstarších letišť v České republice, kde vznikalo československé letectvo. Vítáme vás v Ekbelích, děkujeme Vojenskému historickému ústavu za to, jak tady tyto prostory pro naši dnešní debatu připravili. Za námi vidíte letoun Avia B-534, který byl páteřním letounem československého stíhacího letectva a který byl připraven na obranu republiky v roce 1938. Dnes je bohužel opět doba, kdy se nad možnostmi obrany naší země a celého Západu musíme znovu zamýšlet. Jak už zaznělo na dnešní tiskové konferenci vlády, dnes kabinet schválil pořízení 24 letounů F-35. To, že jde o projekt zásadního významu pro naši budoucnost, to všichni samozřejmě víme a chtěli jsme, aby přesně v ten den, kdy toto rozhodnutí vláda učiní, tak ve veřejném prostoru bylo co nejvíce informací. A to včetně těch, které jsme doposud zveřejňovat nemohli z důvodu, že protistrana, vlastně zástupci americké strany, nám musí dát souhlas, protože než bude kontrakt uzavřen, tak jsme vlastně v režimu vyjednávání. Ten dnešní odborný seminář má tedy představit budoucnost našeho nadzvukového letectva a svým způsobem i budoucnost našich ozbrojených sil. Jde o natolik zásadní projekt, že ovlivní prakticky všechny, úplně všechny složky. Jsou zde s námi ti nejpovolanější, kteří vyjednávali s vládou USA podmínky toho kontraktu a připravovali materiál, o kterém dnes vláda jednala. Ti vás do detailů seznámí s všemi podrobnostmi. Je tady samozřejmě, představím dámy, je tady paní vrchní ředitelka Cupáková ze sekce ekonomické a je tady paní vrchní ředitelka Radka Kondrlová, která má na starosti průmyslovou spolupráci, která určitě také bude zajímat jak novináře, tak odbornou i normální veřejnost. Vítám mezi námi samozřejmě i pana generála Míku, který byl vlastně hlavou toho projektu za generální štáb. Za sebe chci říct, že dnešek je další a zároveň naprosto zásadní ukázkou toho, jak vážně bereme slib z programového prohlášení vlády, že zajistíme bezpečnost našich občanů i celé naší země posílením vazeb se spojenci v NATO a zároveň vybavením naší armády tím, co opravdu potřebuje k účinné obraně našeho území a že naše rozhodnutí nebude provizorium, ale že to bude rozhodnutí, které budeme činit na dlouhé desítky let. Připojení se k uživatelům systému F-35, který se stává standardem NATO, dáváme jasný signál, že to s obranyschopností naší země myslíme opravdu vážně. Našim spojencům tím říkáme, že s námi mohou počítat a potenciálním agresorům dáváme jasný signál, že slabý článek NATO musí hledat jinde než v naší zemi. F-35 je zároveň nejefektivnější řešení, protože když porovnáváme schopnosti letounů a jejich životnost s cenou, tak je zřejmé, že lepší řešení pro plnění úkolu taktického letectva armády České republiky na příští desítky let, opakuji, na příští desítky let, neexistuje. Dosavadní pronájem 14 nadzvukových letounů byl od počátku zamýšlen jako provizorium a nyní je nutné, abychom se opravdu vydali na cestu plnohodnotného řešení. Díky němuž bude armáda České republiky schopná plnohodnotně zajišťovat obranu České republiky a spolupracovat s našimi spojenci. Určitě se v rámci
té debaty a těch prezentací, které pro vás máme nachystané, tak se dozvíte ty podrobnosti ohledně té cenové nabídky. Ale možná jeden takový vhled, který si myslím, že snad každému Čechovi je blízký, protože si to umí představit, co to bude stát, kolik bude muset on vynaložit ze své peněženky. Takže když počítáme, že životní cyklus je do roku 2069, tak do vlastně konce tohoto období, tedy z hlediska celkového životního cyklu, vyjde pořízení a následný provoz letounu F-35, následný provoz tedy včetně munice, včetně pohonných hmot, tak jednoho občana České republiky tento celý životní cyklus vyjde na 700 korun každý rok. Když to tedy velmi zjednoduším a přiblížím to tedy našemu národu, tak je to jedna basa plzeňského piva, je to levnější než rodinná vstupenka do pražské zoo. 700 korun ročně. A samozřejmě, když půjdete ve dvou do kina, tak ta cena je také podobná. Takže tolik za mě ten politický nějaký statement a nyní tedy, až řekne svůj vhled a svoji pozici pan náčelník generálního štábu, tak pak bychom požádali naše kolegy, aby vám představili veškeré ty informace, které měli moji kolegové z vlády a které měli i kolegové z poslanecké sněmovny, z hnutí ANO. Zvala jsem na jednání zhruba 3 týdny, měsíc, zástupce hnutí ANO, vlastně nejvyšší představitele hnutí ANO, pana předsedu Babiše, paní předsedkyně poslaneckého klubu, pana místopředsedu poslanecké sněmovny Havlíčka a pana předsedu výboru Metnara. Chtěli jsme jim ukázat vlastně to, co měli k dispozici za informace ministři. Byli velmi rádi za tu nabídku, přijali ji pak pár hodin před tou naší schůzkou na generálním štábu za přítomnosti všech těch odborníků, které tady vidíte, tak změnili ten formát a poslali tam pouze pana kolegu Růžičku, pana kolegu Metnara a pana kolegu Kubíčka, který musím říct, že měl opravdu velmi věcné a jasné připomínky, protože i on býval stíhacím pilotem, takže nějak nekritizuji to, že tam byli tito kolegové, jenom jsem dneska někde četla na sítích, že jsme se nebavili s opozicí, tak jenom bych chtěla říct, že to není pravda, že opravdu jsme jim ty informace poskytli a byli jsme je připraveni poskytnout i vrcholnému managementu hnutí ANO. Děkuji za pozornost. Děkuji paní ministryni a nyní předám slovo panu generálu Řehkovi. Tak děkuji, také zdravím všechny, hezký podvečer. A já bych zopakoval to, co už jsem dneska jednou řekl. Já děkuji opravdu vládě jednak za tu trvalou podporu i v té finančně nelehké době a za to, že je ochotná investovat do obrany. A jednak i děkuji za tohle z toho odvážné rozhodnutí, protože se jedná opravdu o finančně náročný a přelomový projekt pro armádu. A já jsem přesvědčený o tom, že to je dobře. A děkuji taky za tu důvěru, že vláda vlastně se vydala tou cestou vojenského doporučení. A my v podstatě to vojenské doporučení armáda zpracovávala nějaké 2 roky. Je to opravdu ryze odborné doporučení bez jakýchkoliv politických tlaků nebo pokynů. Konec konců bylo připravováno už za minulé vlády a i vlastně dokončováno za této vlády. Takže bylo na tom odpracováno opravdu jako poctivá analytická práce. Vedle toho to vojenské doporučení je podleženo i analýzou nezávisle zpracovanou z aliančního kompetenčního centra Joint Air Power Competence Center, což je vlastně organizace složená z mezinárodních odborníků, kteří mají pomáhat právě vládám různým členským státům při strategickém rozhodování. Takže jednoznačně z toho doporučení vyšlo, že pokud se díváme dlouhodobě na budoucí podobu a potřeby taktického letectva armády České republiky,
po roce 2035 až 2040 je nutno pořídit letoun páté generace k plnění úkolů a v dnešní době to znamená letoun F-35, protože jinou v podstatě přijatelnou možnost tu turbu nemáme. A je potřeba si říct, že opravdu ten výhled, proč to děláme, není jenom to náhrada nadzvuku, ale je to celkově budoucí podoba taktického letectva a díváme se opravdu za horizont roku 2050 a snažíme se odhadnout, jaký bude charakter budoucího válčení, tak aby armáda České republiky byla relativní. A my jako Česká republika se vždycky budeme v dohledné době, aspoň doufám, se vždycky budeme bránit jako součást aliance, takhle postavená naše strategie, díky bohu za to. A tudíž musíme zapadat i do toho, kam směřuje aliance a být připraveni na moderní bojiště. Aliance v roce 2021 přijala takzvaný NATO Warfighting Capstone koncept, neboli koncepci nějakého budoucího válčení na budoucí operační prostředí a opět jednoznačně ten koncept ukazuje, že musíme být schopni multidoménového boje, propojit všechny domény a že budoucí válčení do značné míry bude o sběru a zpracování obrovského množství dat a distribuci vlastně těch dat do všech systémů a k tomu právě slouží v rámci vzdušných sil ta unikátní platforma letounu páté generace, což není jenom stíhací letoun nebo víceúčelový letoun, ale je to především v podstatě platforma a systém, který má schopnost unikátní senzorové fúze, schopnost vysokorychlostního sdílení dat a v kombinaci vlastně s technologií nízké viditelnosti stealth to činí vlastně jako bezkonkurenční platformu v dnešní době. A samozřejmě při té analýze my jsme se dívali na veškeré typy plnění úkolů taktického letectva. Taktické letectvo armády České republiky neplní jenom úkoly ochrany vzdušného prostoru nebo toho air policing, což je samozřejmě zásadní strategický úkol, ale už v dnešní době letectvo armády České republiky, taktické letectvo plní řadu jiných úkolů a v budoucnu bude plnit. A dívali jsme se na úkoly jak kolektivní obrany, tak úkoly národní, které plníme a to všechno bylo bráno v potaz vlastně při tom doporučení. Česká republika při velikosti našich ozbrojených sil a reálných možnostech i lidského potenciálu je důležité, abychom se snažili si udržet technologickou převahu nad budoucími protivníky. To je konec konců i strategie Severoatlantické aliance. My nebudeme nikdy vést opotřebovávací válku, my si musíme chránit to nejdůležitější a to jsou lidé a musíme se snažit dlouhodobě udržovat technologickou převahu a i proto letoun páté generace, protože za horizontem roku 35-40 už bychom s jiným letounem předchozí generaci tohle nebyli schopni splnit. Klíčové je, jak jsem říkal, protože se budeme vždycky bránit jako součást aliance, je interoperabilita a my vybíráme teďka platformu, kterou, jak tady bylo zmíněno, v členských státech aliance v dohledné době jich bude přes 3000 a jenom u evropských uživatelů tady v Evropě jich bude nějakých 600 kolem roku 2030. Jedná se o letoun, který bude nejpoužívanějším letounem taktických letectev Severoatlantické aliance a i z toho důvodu dává naprostý smysl, aby armáda České republiky šla tímto směrem. Tento letoun navíc nabízí širší spektrum možností plnění úkolů, to znamená tam, kde při předchozích generacích bychom museli buď kombinovat více typů letounů, anebo bychom museli draze doplňovat různé schopnosti v kontejnerech například. A to, co dneska máme za schopnosti třeba jenom v několika kusech na celou flotilu, tak u těchto letounů každý jednotlivý letoun má všechny tyto schopnosti a má větší variabilitu při plnění úkolů. To znamená, je schopen plnit širší škálu, včetně toho, co je dnes tak potřeba, a to je operování vlastně v hustě protkaném prostředí pozemní protizdušnou obranou a elektronickým bojem. A to je prostě nezbytná věc a vidíme to dneska i ve válce na Ukrajině, kde pokud by kterákoliv z těch stran měla letoun páté generace, tak by to byl opravdu game changer v tom boji v podstatě. A samozřejmě ta větší variabilita a to větší spektrum znamená ale i nějakou úsporu. To znamená, občas slyšíme výtku, že moderní letoun má dražší náklady na provoz, ale je potřeba si uvědomit, že naplnění
jednoho úkolu každého je potřeba méně letadel a tudíž i méně provozu. A v podstatě to srovnání je, že tam, kde byste měli letoun čtvrté nebo 4,5. generace, tak letoun páté generace potřebujete těch letounů míň. A co je taky potřeba si říct, že my nenahrazujeme pouze nadzvukový letoun Gripen, který nám dobře sloužil, ale končí prostě ten jeho leasing, ale nenahrazujeme 14 nadzvukových letounů Gripen, kterých vždycky mělo být 24 mimochodem, ale nahrazujeme 14 letounů Gripen a 24 letounů L159. To znamená, snižujeme i počet letounů nebo počet typů letounů a i celkový počet letounů, což je zase určitá úspora a cesta efektivity pro naše letectvo. Co je ale nejdůležitější na tom letounu, je opravdu ta technologická převaha, kdy prostě šetří životy a to je pro nás důležité. Chtěl bych zdůraznit, že při 2% výdajů HDP na obranu, což je vlastně závazek České republiky, jako minimální závazek 2% HDP, a je to předpoklad pro naše obranné plánování, tak já jsem poslední jako náčelník generálního štábu, kdo by šel do vlády a navrhoval řešení, které by na úkor jedné zbraňové platformy oslabilo zbytek ozbrojených sil. Tak to není, nerušíme žádný strategický vyzbrojovací projekt v jiných oblastech a naší prioritou i v nové verzi právě zpracovávané nebo dokončované koncepce výstavby armády České republiky do roku 2035 pořád priorita číslo jedna je výstavba těžké brigády a na to se vázající řada jiných vyzbrojovacích projektů. Rozhodně nic nerušíme a rozhodně budeme rozvíjet vyvážené ozbrojené síly a armádu vševojskového charakteru. Tento letoun zároveň ale nás posouvá a urychluje nezbytně nutnou transformaci a především digitalizaci armády na bojišti, což je cesta i celé aliance a i naší armády České republiky. A k tomu probíhají už dnes jednotlivé kroky a konec konců to, co tam vidíte vlastně na tom slajdu, to propojení různých systémů, tak není tak, že my si teď pořizujeme nějaké letadlo a pak nebudeme vědět, co s ním, ale my od začátku počítáme s integrací této schopnosti do zbytku armády a usilovně na tom pracujeme. V oblasti IT, v oblasti přípravy odborníků, datových polí, investic do nového moderního systému velení a řízení a podobně. Takže když to zhrnu závěrem, chtěl bych říct, že jednoznačně po roce 2035 až 2040 armáda České republiky k plnění svých úkolů taktického letectva bude potřebovat letoun páté generace a dává naprostý smysl, aby jsme ho pořizovali v tuto chvíli, kdy musíme obměnit nadzvukové letectvo a tato možnost dneska je letoun F-35 a zároveň si stojím za tím, že se jedná i o dobré řešení z hlediska efektivity a ekonomičnosti. A konec konců, když se podíváme na jednotlivé uživatelské skupiny a jejich schopnosti, co nabízí, jako je users group, když srovnáme například u letounu Gripen nebo i u jiných letounů a podíváme se na users group letounu F-35, tak my chceme, aby Česká republika seděla u toho stolu, kde jsou všichni naši důležití spojenci. To asi stačí na úvod. Děkuju. Ještě jednou děkuji paní ministryni, děkuji panu generálovi a nyní zvu paní vrchní ředitelku sekce ekonomické ministerstva obrany, paní Blanku Cupákovou. Dobrý podvečer vám všem. Tak jak jsme již byli představeni, tak v rámci ministerstva obrany je moje pozice vrchní ředitelka sekce ekonomické. Co se týče pozice v rámci vyjednávání v tomto projektu, tak jsem byla vedoucí vlastně vyjednávacího týmu, který byl mezirezortní. To, že tento tým byl mezirezortní, je strašně důležité říci a já bych chtěla všem kolegům, kteří se na tom podíleli, poděkovat, protože si myslím, že to, že jsme sestavili takto široký vyjednávací tým, svědčí o tom, že se jedná skutečně o projekt, který má přesah za horizont, rámec ministerstva obrany. A tímto bych všem chtěla poděkovat. Jednalo se zejména o ministerstvo průmyslu a obchodu, jednalo se o ministerstvo financí, jednalo se o ministerstvo zahraničních věcí, ale zároveň v rámci tohoto projektu jsme
řešili a řešíme věci i s Ministerstvem pro místní rozvoj, kde řešíme zadávání některých konkrétních zakázek. Samozřejmě jsme zavnímali v těch posledních týdnech a naprosto logicky, že ze strany veřejnosti je obrovský hlad po číslech. Od začátku jsme se jako rezort na to připravovali a můžu vás ubezpečit, že od začátku jsme tento projekt pojímali velmi komplexně. Tak jak tady již bylo řečeno, jedná se o nejnáročnější finančně, ale i věcně nejnáročnější vyzbrojovací projekt v dějinách České republiky. To znamená, je nejenom naším zájmem, ale samozřejmě chceme ty informace dát i vám, abychom vám řekli, kolik ten projekt stojí a zároveň, abychom v rámci rezortu neohrozili ostatní vyzbrojovací projekty. To znamená, to, co jsme připravili a rádi bychom vám v tuhletu chvíli představili, jsou informace o ekonomické analýze, kterou jsme provedli. Ekonomická analýza nebo ty zásadní věci, vy to máte i před sebou, tak základní informace, které tady máme, jsou jednak částka, kterou projednal americký kongres a kterou jste zaznamenali v médiích. To znamená, ta částka je 5,6 miliard amerických dolarů. V přepočtu na české koruny zhruba 120 miliard českých korun. A tak, jak bylo řečeno, částka vyjednaná a částka smluvní, to znamená to, co dnes projednávala vláda, je necelých 5 miliard korun. V této částce, a je potřeba říci, že americká vláda v okamžiku, kdy prodává s partnerským zemím nebo zemím, které partnery tedy nebyly, ale žádají o koupi tohoto vojenského materiálu, tak americká vláda nedovoluje a nenabízí prodej samotných letounů. Vždycky se jedná o prodej celkového systému. Proto to, co tady představujeme ze strany americké vlády, se jedná nejen o letouny jako takové, jedná se v zásadě o zabezpečení jejich provozu, to znamená náhradní díly, servis, opravy, údržba. Máme zde kalkulovány náklady na simulátory, máme zde kalkulovány náklady na výcvik. Pokud se budeme bavit o té částce tedy 5 miliard amerických dolarů a budeme se bavit o komplexnosti, nesmíme zapomenout na to, že budeme odvádět v České republice daň z přidané hodnoty, která zůstane doma, to znamená, budou to odvody tady doma ve výši 22,3 miliard. Co se týče toho financování a od začátku, a paní ministryně i pan náčelník generálního štábu to zmiňovali od začátku, pro nás bylo samozřejmě stěžení a to klíčové finanční kritérium závazek 2%. Od začátku jsme kalkulovali s tím, že rezort ministerstva obrany bude hospodařit v rámci obranných výdajů se 2% a ten projekt jsme kalkulovali a připravovali tak, abychom dokázali říct, že v rámci těchto 2% jsme schopni ten projekt zabezpečit. To byla jedna z hlavních a počátečních podmínek. To, co je potřeba říci dále, je, že ty primární pořizovací náklady a ta nabídka Spojených států v letech 2024 až v letech 2034, ta nejnáročnější pořizovací etapa, nebude platbou za jeden rok. My budeme realizovat ty platby v 11 letech, máme je rozloženy do 11 let a samozřejmě je to i z důvodu, abychom neohrozili, tak jak říkal pan náčelník generálního štábu, ostatní modernizační projekty. Zároveň v té částce s americkou vládou je kalkulována inflační rezerva. Inflační rezerva ve výši 6%, která vlastně v zásadě nemusí být vůbec použita. Záleží, jak se bude vyvíjet vlastně ceny materiálu, ceny služeb, ceny lidského faktoru jako takového. To vychází zhruba něco kolem 230 milionů dolarů a jsou započítány v těch 5 miliardách amerických dolarů. Další věc, se kterou jsme kalkulovali, a za to bych právě chtěla poděkovat Ministerstvu financí, je to, že jsme si vědomi, že platby do Spojených států amerických probíhají v amerických dolarech. To znamená, ta částka je natolik vysoká, že jsme od začátku řešili, abychom dokázali rozprostřít měnové riziko. A to měnové riziko bude rozprostřeno tak, že my budeme nakupovat průběžně americký dolar, čímž bychom měli v zásadě rozložit, pokud by se dolar pohyboval, nebo ten kurz byl nevýhodný, tak abychom to maximálně rozložili a v zásadě to riziko pro Českou republiku jako takovou eliminovali.
To, na co jsme nezapomněli a co už není součástí americké nabídky, nicméně, co my jako ministerstvo obrany předkládáme, že součástí tohoto projektu, tak jsou výdaje, které bude muset vynakládat v České republice. To, co jste mnohdy určitě slyšeli v médiích, tak je výstavba nemovité infrastruktury. Ano, stoprocentně budeme vystavovat Čáslavskou základnu tak, abychom dodrželi podmínky americké vlády. Na druhou stranu uvědomíme si, že tak, jak tady bylo řečeno, letounu F-35 je primárně o využívání neuvěřitelného množství informací, sdílení množství informací a logicky s tím je spojeno ze strany americké vlády požadavek na ochranu těchto informací. To znamená, tady spočívá to, co budeme investovat do Čáslavské základny, zejména v určitých částech a v určitých fázích výstavby nemovité infrastruktury, bude americká vláda prověřovat, jakým způsobem výstavba probíhá a že skutečně dokážeme zabezpečit všechny jejich podmínky. Další věci, které jsou součástí částky 21,5 miliard korun, jsou, že počítejme s tím, že budeme potřebovat provádět kurzy pro personál, zejména IT personál, který je 100% s tímto projektem úzce spjat, pro bezpečnostní personál, a budeme provádět i určité kurzy tady u nás v České republice a budeme platit v České republice. To, co je poslední velkou položkou započítanou v tom, co zůstane v České republice doma, tak jsou vlastně, je to nákup paliva, kde logicky předpokládáme, že budeme vynakládat tyto výdaje, tady nejsou součástí americké nabídky. Suma sumárum, tento projekt v té nejtěžší pořizovací etapě v průběhu 11 let bude stát 149,7 miliard korun. Prosím, berme to tak, že to přepočítáváme kurzem, který jsme si v zásadě odsouhlasili, že je to kurz z dlouhodobého hlediska, který dává smysl, protože vychází z makroekonomických prognóz. Je to kurz 21,2 korun českých za jeden americký dolar. Samozřejmě bude záležet, jak se ten kurz bude pohybovat a mohu vás ubezpečit, že jako ministerstvo obrany počítáme i s tím, že samozřejmě může nastat k výkyvům kurzu a jsme připraveni a máme připravenou v našem rozpočtu rezervu do výše 10% tohoto projektu, abychom to dokázali toto riziko pokrýt. To, co jsme udělali ještě a je velmi důležité z mého pohledu, je, udělali jsme projekci obraného rozpočtu, abyste si dokázali představit, jak velkou část, respektive vidíte, jak malou část, ten projekt bude ukusovat z obraného rozpočtu. Ta projekce je udělaná tak, že počítáme s meziročním 2% nárůstem hrubého domácího produktu, to znamená, tyhle ty šedé sloupečky znamenají lehký nárůst obraného rozpočtu jako takový. S ministerstvem financí jsme si odsouhlasili a dnes i s odborníky dalšími, že je to projekce, řekli bychom, něco mezi pozitivním, něco mezi negativním. Není velmi optimistická, to znamená, je velmi realistická. A to, co tady vidíte, ty modré částečky, ty sloupečky, tak to je to, co v jednotlivých letech bude projekt F-35 ukusovat z obraného rozpočtu. V průměru tato částka z těch 11 let činí 7,3% obraného rozpočtu. Čímž si myslíme, že tato tvrdá data dávají jednoznačně najevo, že skutečně máme jako rezort ministerstva obrany na to, abychom ufinancovali ostatní projekty investiční. A jenom abych dopřesnila vaši představu o tom, kolik se vydává z obraného rozpočtu na investiční projekty, je to v průměru mezi 40-50% celého obraného rozpočtu. Ještě jedna informace, která předpokládáme, anebo dotaz, který by mohl zaznít, a dle mého názoru je velmi důležitá ta informace pro všechny. Ten dotaz by mohl znít, kolik budeme vydávat za financování provozu letounu F-35 po té první etapě, to znamená po roce 2034. Když jsme to spočítali a vycházeli jsme ze smluv, protože máme nabídky americké strany na stole, tak když jsme vycházeli z těch údajů, které tam jsou a přepočetli jsme to na roční hodnoty, připočetli jsme k tomu průměrné náklady za palivo a připočetli jsme k tomu rozpočítané náklady za munici na jeden rok a včetně DPH, tak provoz letounu F-35 po roce 2034 předpokládáme na úrovni 4,9 miliard korun. To znamená, když se budeme bavit znovu, opět se vrátím k roku 2034 a o té částce 149 miliard, to, co zůstane doma,
je 43,8 miliard korun. Necelá třetina tohoto projektu v té počáteční fázi bude vydána z rozpočtu Ministerstva obrany, ale zůstane v České republice. Ten zbytek půjde do Spojených států amerických. Toto jsou za mě podstatné informace toho ekonomického charakteru. Já věřím, že je vidět, že ten projekt byl pojímán i z tohoto pohledu komplexně, tak abychom v rámci rezortu měli všichni čisté svědomí, že dokážeme nakalkulovat skutečně velmi přesně a neohrozíme tím financování i těch jiných projektů. Já bych tuhle tu chvíli předala slovo panu generálu Míkovi, který, tak jak bylo řečeno, byl vedoucím integrovaného nebo je vedoucím integrovaného pracovního týmu, který bude mít dlouhodobou roli, protože tahle ta role spočívá v tom, že se zaobírá vlastně věcným zavedením celé schopnosti do rezortu Ministerstva obrany a tím tomu předávám slovo. Tak děkuji, paní vrchní ředitelko. Vidíte na tom grafu, že teď jsme tady při nějakém bilancování a vypadá to, že jsme někde u konce. Naopak, my vlastně všichni teď začínáme celý rezort a což vyjadřuje přesně ten graf, že jsme v roce 2023. Celé to úsilí té implementace je rozloženo až do roku 2035, kdy máme s letouny F-35 dosáhnout plných operačních schopností. V té době zároveň teda ukončíme i provoz současných platform, což je JAS-39 Gripen, v té době již 30 let v našich službách, a letoun L-159, který už bude ve službě 35 let. K dalšímu postupu v harmonogramu musíme vystavět samozřejmě patřičnou nemovitou infrastrukturu a ten proces opět začíná už dnes. My jsme nechtěli ten projekt uspěchat a na základě zkušeností aliančních partnerů jsme rozfázovali celý ten projekt tak, aby byl realistický a abychom stihli nejenom to ufinancování, ale samozřejmě abychom stihli i postavit patřičnou infrastrukturu a stihli jsme si připravit personál. Nemovitá infrastruktura je teda počítána, že bude budována až do konce roku 2030, kdy pak budeme mít rok na její certifikaci. Je tam teda rezerva právě na tu certifikaci. A pak vlastně my i v této fázi, jak budeme připravovat personál, tak v roce 29 budou vyrobeny první kusy letounu F-35. Tyto letouny zůstanou ve Spojených státech amerických a budou sloužit pro výcvik našeho personálu. Polovina flotily bude vyrobena do roku 31 a poté, co vycvičíme patřičný personál, tak se nám letouny počínaje rokem 31 začnou vracet ze Spojených států a jejich provoz teda počítáme s jejich provozem, zahájením provozu začátkem, vlastně koncem roku 31. Další polovina flotily bude pak vyrobena postupně v letech 32, 33 a 34 a pak teda celou flotilu budeme mít v roce 34 doma. Ten rok do toho roku 35 budeme věnovat tomu, abychom stále cvičili už od toho roku 31, kdy máme letouny doma, a pak v roce 35 jsme připraveni deklarovat plnou operační připravenost systému F-35 a taktického letectva jako celku. Jeden sloupeček jsem tam opomenul, protože on se přímo netýká armády České republiky a je tam zmíněn jenom jako rok 23, ale tímto rokem to taky začíná a to je vlastně zahájení celkem úspěšné, předpokládám, že úspěšné spolupráce našeho průmyslu a s partnery ve Spojených státech, především Lockheed Martin a Pratt & Whitney. A tím, že už to není moje parketa, tak předám slovo paní vrchní ředitelce Kondrelové. Děkuji, pane generále. Tak, průmyslová spolupráce, to je vlastně něco, co se velmi skloňuje u všech strategických projektů a nejinak tomu vlastně bylo u tohoto vyjednávání o pořízení systému letounu F-30, platformy F-35.
Já tenhle ten projekt, strategický projekt, považuji za ten úplně nejdůležitější, a to proto, že vlastně letecký průmysl je vždy inovací, je motorem inovací v průmyslu. A pokud se nám podařilo opravdu vyjednat konkrétní projekty, tak to znamená, že máme firmy zapojené v oblastech, které velmi často dneska jsme obklopeni technologiemi, u kterých si ani neuvědomujeme, že často začaly právě v leteckém nebo v kosmickém průmyslu. To vyjednávání průmyslové spolupráce v rámci pořízení letounu F-35 bylo velmi obtížné a to, že se nám něco podařilo dojednat, považuji za velký úspěch. Byli jsme vlastně jedním z mála států, kteří nebyli partnerskými zeměmi, které se podílely na vývoji té platformy páté generace, tak to považuji za velký úspěch, protože jsme byli jedním z mála států a opravdu se nám podařilo něco vyjednat. Konkrétně je to celkově 14 projektů. Museli jsme vyjednávat přímo s dodavateli, s těmi hlavními dodavateli platformy, a to je společnost Lockheed Martin a dodavatel motoru letounu, a to je společnost Pratt & Whitney. 11 projektů máme vyjednáno s společností Lockheed Martin a 3 projekty se společností Pratt & Whitney. Za úplně největší úspěch považuji to, že se nám podařilo vyjednat 3 konkrétní projekty, které jdou přímo do dodavatelského řetězce tohoto letounu páté generace. Proč je to tak velký úspěch? Je to proto, že pokud nejste vlastně v té rodině toho programu, která se na tom vývoji podílí, tak je již pak později velmi, velmi těžké tu nějakou spolupráci s průmyslem dojednat. Protože jsme vyjednávali s společnostmi, tak průmyslová spolupráce jako taková nebude součástí hlavního kontraktu, ale máme dnes dojednané konkrétní texty průmyslové spolupráce, jak se společností Lockheed Martin a se společností Pratt & Whitney. A ty vlastně popisují všechny ty projekty, říkají, jak se budou realizovat, jaký bude mechanismus kontroly těch projektů a případně, jak se budou řešit nastalé problémy. A druhá zásadní věc, která je v těch dohodách, je to, že se budou obě dvě společnosti usilovat o to, aby hledali další průmyslové partnery v České republice v jednotlivých oblastech, které jsou pro schopnosti armády velmi důležité. Ty projekty se vyjednávaly ve 4 oblastech, dodávky komponent, výzkum a vývoj, pilotní výcvik a údržba a servis vlastně těch letounů. Když bych měla začít těmi... Budu se soustředit vlastně na ty 4 oblasti. Výroba komponent, tam máme ty hlavní 3 projekty, které jdou přímo do platformy páté generace. Jedná se o společnosti Race Service, PBS Velká Bíteš, One 3D a Centrum Highlights, což je vlastně výzkumný ústav spadající pod Akademii věd a který se zaměřuje na laserové technologie. A dále je tam také společnost Honeywell Česká republika. U komponent máme dále firmy PBS, máme aerovodochody, významného výrobce v oblasti letectví v České republice a společnost Aerotech Czech. Pak v oblasti výzkumu a vývoje jsou to 3 české univerzity, ČVUT Praha, VUT Brno, výzkumný a zkušební letecký ústav České republiky a opět je tam centrum Highlights spadající pod Akademii věd. U pilotního výcviku, ten se zaměří na výcvik pro pilotů, základní výcvik pro pátou generaci, a to je státní podnik LOM, spadající pod Ministerstvo obrany a společnost VRGeneers, která se zaměřuje na virtuální realitu a výcvik pomocí simulace. No a u té oblasti údržba, servis a opravy, pak jsou to dceřiná společnost státního podniku LOM Group, LOM, a to je VR Group,
a dále by se měl opět zapojit státní podnik LOM. Když jsem mluvila o těch oblastech, kde se budou dále, kde je obrovský potenciál dále dojednat projekty, tak jsou to hlavně oblasti umělé inteligence, které jsou důležité pro schopnosti armády, robotiky, kybernetiky a taky takzvaný ISR, což je vlastně průzkum, sledování a zpravodajství. Je tam vlastně jedna velká oblast a to je certifikace a ta se vlastně prolíná všemi těmi oblastmi, protože pokud se chce nějaká firma dostat do dodavatelského řetězce větší společnosti, tak vždy musí projít procesem certifikace, který je v sektoru letectví i leteckého průmyslu velmi náročný a velmi zdlouhavý. Další možnost vlastně ještě také poskytuje jednání s italskou stranou, se společností Leonardo, která je vlastně zapojená do toho partnerského programu F-35. A my dneska vlastně vyjednáváme průmysl, nějakou realizaci průmyslového dne se společností Leonardo, kde bychom chtěli identifikovat další možné oblasti spolupráce přímo se společností Leonardo. Za mě ještě jednou bych chtěla zopakovat, že to, že se podařilo vyjednat konkrétní projekty v průmyslové spolupráce, zapojení českého průmyslu a výzkumných organizací do pořízení toho letounu páté generace je obrovský úspěch. Ty projekty jsou dneska ve výši 15,3 miliard korun, což když vlastně jsme tady měli před chvilkou tu ekonomickou stránku, to je celkové částky přibližně asi 13%. Nedívejme se na to optikou těch projektů jiných strategických, protože ta platforma F-35 je opravdu i úplně jiná technologická úroveň a dostat se vlastně do toho dodavatelského řetězce nebo vůbec vyjednat nějaké další projekty výzkumu vývoje je velmi složité. A tady bych zase předala slovo panu generálu. Tak děkuji. Já v této fázi bych měl povídat o letounech páté generace a jejich schopnostech. Bohužel většinou už řekl náčelník generálního štábu, nicméně já je zopakuji. Je to především vlastnost obtížné zjistitelnosti, to znamená stealth. Je to vlastnost jedinečných senzorů, který každý ten jednotlivý letoun má, že nemusíte dokupovat další speciální kontejnery a z těchto senzorů jde velké množství dat plus i z externích zdrojů, které se pak jedinečně fúzují na palubě letounu a pilotovi to vytváří informační náskok nad případným nepřítelem. A pak samozřejmě tím, že těch dat je na tom letounu spoustu, tak je to i o té distribuci dat, o vysokorychlostním datalingu, kdy komunikují letouny F-35 sami mezi sebou a pak je to samozřejmě distribuce ostatním uživatelům jednotlivých operačních domén. Já bych jenom tady chtěl podotknout, že ten letoun už je dneska v takové fázi, že my ho začneme využívat naplno hned od prvních okamžiků. To znamená, že ten letoun je i konstruován mimo jiné, aby byl dostatečně autonomní na to, aby mohl operovat v prostředí, které již bylo zmíněno, kde je velice hustá protivzdušná obrana. A tam vlastně dokážeme využít těch jeho vlastností hned od prvního okamžiku. Za letce mohu říct, že jsme občas očerňováni, že jsme využili Gripen na nějakých 10%. Já teda nevím, kde se to číslo vzalo, protože vlastnost působy proti vzdušným cílům je téměř 50% každého taktického letounu a my jsme jako letci to, na co jsme ty Gripeny pořizovali, využili přesně na ty úkoly na 100%. A zrovna tak zodpovědně mohu říct, že využijeme na 100% letoun F-35 a k tomu nám pomůžou samozřejmě všechny ty modernizační projekty, o kterých již bylo hovořeno, tak, abychom nevyužili jenom letoun F-35 v jeho vlastnostech, ale i to, že to bude ten zdroj těch informací, který můžeme stáhnout směrem k českým uživatelům multidoménového prostředí.
Jenom aby jsme viděli tady tu mapu, tak my nebudeme mít jenom těch 24 senzorů, ale my jich budeme mít přes 600 v operačním prostředí v evropském kontextu. My se zařazujeme do jedné velké rodiny a jsme v podstatě letectvo, které přechází z platformy čtvrté generace, tak jak jiná letectva, která používaly dosud letouny čtvrté generace, a jsou to země stejné velikosti nebo i menší, jako je například Švýcarsko, jako je Belgie, Holandsko, Dánsko, Norsko, Finsko. A tím bych ukončil tuto část schopnosti a předal slovo paní Copákové. Já, když dovolíte, bych se pokusila udělat závěr. Ještě vám dodám pár informací, které je potřeba říci, jsou důležité, zatím jsme je neřekli. Když jsme jednali s americkou vládou, tak ty podmínky s americkou vládou jsou velmi striktní. Americká vláda má specifické postupy, má vlastně jednoznačně daná pravidla, jakým způsobem vypadají smluvní ustanovení. A co je velmi podstatné a mělo by zaznít, a je to 100%, a prosím, věřte tomu, protože jsme s americkou vládou vyjednávali, cena všech výrobků a služeb dodávaná americkou vládou je pro všechny stejná. Americká vláda potvrzuje a říká, že jedná s ostatními zeměmi tak, aby nevytvářela zisk a zároveň, aby nevytvářela dluh. To znamená, je to pro všechny stejné. To, co nám se přesto v tom finančním vyjádření podařilo vyjednat, je úspora 12,8 miliard korun, protože jsou určité části smluv, zejména na straně poplatků, které jsme požádali o prominutí, a americká vláda nám část poplatků prominula. Naprosto zcela nám prominuly poplatky, které souvisely s předchozím výzkumem a vývojem a další části jednotlivých poplatků. To je věc, která by tady měla zaznít, protože to se z toho finančního pohledu podařilo. To, co se rovněž podařilo, a myslím si, že to přineslo úplně jiný věcný vhled našim pilotům, je ostatním zemím většinou se podaří vyjednat vlastně možnost zúčastnit se nebo vidět takzvaný velký simulátor, velmi realistický, až poté, co se uzavře smlouva. Nám se to podařilo díky vyjednávání s americkou vládou a požadavkům na ní a díky také firmě Lockheed Martin ještě předtím, než ta smlouva bude uzavřena. A v zásadě naši piloti si mohli udělat velmi dobrý přehled o tom, co to skutečně v reálu znamená letoun páté generace jako takový. Věřím tomu, že to, co jsme vám tady dnes představili, tak je vidět, že to není projekt, který se šil horkou jehlou. Je to projekt, který vychází dlouhodobě ze strategických dokumentů, dává smysl, a to, co se tady promítalo, že ta F-35 jako taková stojí nahoře nad armádou České republiky, znamená to, že my se skutečně budeme snažit o to, aby se zakomponovala do všech systémů, respektive do těch, do kterých je potřeba, aby to fungovalo. Aby to nebyla F-35 vedle a všechno ostatní samostatně. To znamená, to byl od začátku samozřejmě náš cíl, to bylo, proč můžeme říct, že se to budovalo dlouhodobě, tento projekt, a ten záměr byl dlouhodobý. Já bych tímto chtěla poděkovat všem svým kolegům, nejenom z rezortu, ale skutečně i mimo rezort. Chtěla bych poděkovat zároveň i prime kontraktorům, se kterými jsme vyjednávali průmyslovou spolupráci. A to, co bychom k ní chtěli říct, je, že skutečně v tom vidíme pro celou Českou republiku obrovský potenciál. My jako stát, jako Ministerstvo obrany Česká republika, jsme požádali americkou vládu, abychom mohli jednat o průmyslové spolupráci, což některé země ani neudělali. A myslím si, že se podařil obrovský výsledek a má to i potenciál do budoucnosti. Má to potenciál v oblasti robotiky, v oblasti vesmíru, a věřím tomu, že naše firmy v českém obranném průmyslu skutečně jsou schopni i do budoucna působit, a toto máme ukotveno i v našich dohodách s oběma těmito partnery, aby zde působili na českém poli, v českém obranném průmyslu i do budoucnosti. Strávili jsme nad tím, když jsem to jenom zhruba počítala, všichni lidi, kteří se kolem toho prohybovali, určitě víc než 10 000 hodin. Věříme, že ten projekt skutečně už dneska i vy, i veřejnost, která chce pochopit, jak ten projekt vlastně jsme zamýšleli, jak jsme je koncipovali, tak věříme, že i vám bude dávat smysl, protože touto cestou jsme se vydávali od začátku a věříme, že tím, co jsme vám tady dnes předložili, jsou to holá fakta. Nejsou to spekulace, jsou ta fakta vycházející z vyjednávání, a tady jsme vám je dali k dispozici. Takže tímto já bych poděkovala v tuhle chvíli za nás za pozornost. Děkuji.
Děkuji všem řečníkům a nyní je prostor pro dotazy a následně individuální rozhovory, které poskytne paní ředitelka Cupáková a náčelník generálního štábu. Děkuji. Prosím, dotazy. Dobrý den, Vojtěch Jedna, Mladá fronta Dnes, jestli se slyšíme. Ano, dobrý, už to funguje, super. Já mám dva dotazy. Mě by zajímalo, jak to vlastně bude s provozem JAS Gripen i v podstatě do toho roku 2035 v tom harmonogramu bylo zaznamenáno, že by měli zůstat v provozu v mediálním prostoru kolu informace, že do část toho času, než bude mít všech 24 letounů v 35, takže bychom teoreticky mohli být bez nadzvukových letadel. A druhý dotaz, jak je to vlastně, jestli by bylo možné upřesnit ty provozní náklady do konce životnosti F-35 v nějaké jednotné sumě, jestli by to bylo možné. Děkuju. Slyšíme se? Jo. Já zodpovím na tu první část otázky. My počítáme s letouny Gripen, jak jsem již uvedl, do roku 2035. Rezort obrany již zahájil vyjednávání se švédskou stranou a mohu říct, že je v zájmu obou dvou stran, aby tento projekt fungoval až právě do toho roku 35. Takže nám to dává jistotu, že naše nebe bude přikryté až do plných operačních schopností v roce 2035. A tu ekonomickou část nechám odborníkům. Co se týče té ekonomické části, tak jak jsme tady vlastně promítali, tak jedna etapa je ta pořizovací do roku 2034, ta je za 150 miliard zhruba. A to, co jsem říkala, že ta částka, která bude mi vykládána posléze, je 4,9 miliard korun po roce 2034. Když to spočítáme, chtěl jste slyšet částku, ta částka tady zazní. To znamená součet toho, co je v první pořizovací etapě a toho, co je následně do roku 2069. Myslím si, že takovýhle součet můžeme udělat pouze pro jedinou platformu, protože jediná platforma má takovou životnost. Tak je to dohromady 322 miliard korun. Ale to B a podstatné, které tady musí zaznít, je, z jakého obraného rozpočtu to je. Protože jsme udělali samozřejmě tu projekci i do roku 2069 celého obraného rozpočtu. Je to prosím 322 miliard z 8,4 bilionu korun. Převodem do řádu pochopitelných, to znamená, je to srovnání stejné jako 322 korun z 8 tisíc korun. Jenom abyste si udělali představu. Když si z toho uděláte podíl, je to v těch letech 2024 až 2069 kolem 4% obraného rozpočtu. Takže takto. Děkuju. Další dotaz? Pokud není. A, dobře, pan L. Martin L. Hospodářský, já bych se ještě vrátil k těm Gripenům. Je nějaká představa, kolik to bude stát do toho roku 35, do prodloužení smlouvy? Tak já tam nejsem úplně členem toho vyjednávacího týmu. Jo, dobře. My samozřejmě pracujeme s čísly, protože už není dneska tajemstvím, že vyjednáváme zároveň prodloužení Gripenu. To znamená, ta částka dneska, tu, kterou platíme, no byste měli srovnání, dneska platíme za pronájem a provoz Gripenu švédské vládě a v provozu, prosím, nepočítejte to, co platíme u nás v České republice, to znamená, nezapočítáváme tam PHM, nezapočítáváme tam náklady na personál, tak dneska je to zhruba 700 korun. Od roku 2027 zatím to, co leží na stole, tak je v řádu asi o 30 až 40% částka dražší. To znamená, když si to přepočítáte, tak já se omlouvám, tohle z hlavy takhle rychle nedám. Nicméně je to zhruba kolem 3 miliard korun ročně z daní s přidanou hodnotou. Takže Gripeny, pokud vezmete od letošního roku, tak krát toto číslo a dostanete se na číslo, které budeme dávat za provoz Gripenu. Nicméně ministerstvo obrany s touto částkou samozřejmě počítá, že jich hradit bude, protože jsme nikdy nepočítali s tím a prakticky to není možné, abyste přešli z jedné platformy na druhou platformu během jednoho dne. To znamená, ten překryv, s tím jsme počítali od začátku a tak to bude realizován. To, že vlastně ta suma, a berme to prosím pořád, že je to suma za ten Gripen, je suma za pronájem, to znamená, nemůžete za pronájem a provoz. Nelze to srovnávat jako takové s pořízením vlastních letounů. Je to, prosím, vnímejte to
jako dvě odlišné kategorie. A to, že ten pronájem, včetně provozu švédskému království, se zdražuje, naprosto logické, protože samozřejmě tak, jak ty letouny stárnou, a bude se to týkat všech letounů, jak budou stárnout a jejich životnost se bude blížit ke konci, tak ten provoz je samozřejmě dražší. Takže za mě takto. Další dotaz, prosím. Pokud není, tak děkuji všem řečníkům, děkuji vám za účast a tím končí odborný seminář k nákupu letounu F-35. Děkuji.